Je to trošku výjimka, protože jenom minimum zkoušek probíhá, takže všechna tři vozidla probíhají v jeden okamžik, což probíhá zrovna teď. Ale můžu říct, že například zkouška rychlosti na letišti v Přerově tu úspěšně splnila všechna tři vozidla a potom zkoušky balistiky proti minové ochrany, ty jsou rovněž za námi. Je to zkouška toho, jestli to vozidlo uveze všechno, co má, to znamená materiál, munici a zejména plně vyzbrojené mechanizované družstvo. Jsou samozřejmě předepsané hodnoty druhu munice ke zbrani, které musí to vozidlo uvést. Nejenom to, co má napáskované, ale do počtu munice, které je předepsané. Samozřejmě sebou to nese i nutný proviant, to znamená, jsou tam dvoudenní dávky bojových potravin pro celé mechanizované družstvo. My se zabýváme i modernizovatelností, znamená to i zkouška při plném obsazení materiálem a osobami, i jestli je tam prostor, který požadujeme pro případnou další modernizovatelnost. Stará bivka už jsou opravdu za zenitem. Jsou závadová, protože součástky jsou staré a opotřebované. Tato nová vozidla splňují už dnešní požadavky, které jsou kladeny na boj a jednotka díky nim může lépe plnit své úkoly a přesně takovou moderní techniku my potřebujeme. Můžu říct s radostí, že to, co jsme si naplánovali, jsme splnili. Mám radost i v tom, že se nám nevyskytla žádná zranění ani žádné problémy s pandemií COVID.